Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u pořadu Prezident, aneb co byste měli slyšet od hlavy státu. A dnes mám téma. Česká národní banka a prezident. Včera jsem se tady vyznal ze svého insiderovství a vysvětlil jsem vám důvody, proč nemůžu mlčet. A teď budu komentovat už čistě z pozice pozorovatele, komentátora, který má co říct k osobě Miloše Zemana a který má co říct i k politice a komentování politiky. Miloš Zeman dnes rozhodl o tom, že guvernérem České národní banky bude Aleš Michl. Takhle, to se vědělo, mluvilo se o tom, mluvilo se o tom 3 týdny a teď víme, že se vědělo, že Aleš Michl je favoritem číslo 1 na guvernéra České národní banky. Já teď se nechci pouštět lacině do Aleše Michla. Dneska se nic nestalo. Protože Aleš Michl byl jmenován guvernérem České národní banky, funkci převezme od Jiřího Rusnoka za několik týdnů a i když je dnes jmenován, je pouze jedním členem bankovní rady, která je 7členná, to znamená, teď toho mnoho ovlivnit stejně nemůže. Ty poměry sil v bankovní radě České národní banky jsou pořád stejné. Jsou stejné dnes, jako byly včera, jako byly před 14 dny nebo 3 měsíci. To je realita. To znamená, ten pokřik proti Aleši Michlovi v tuto chvíli oprávněný není. Aleš Michl zítra nic změnit nemůže. Trhy zareagovaly tak, že česká koruna výrazně oslabila, což se dalo očekávat výrazně, takhle zhruba o 1%. Ale ona oslabila ne proto, že se něco stalo. Ona oslabila proto, že je tady signál, že se může něco stát. Že Česká národní banka už nebude taková, jaká byla, ta obezřetná, ale bude neobezřetná. Co to znamená neobezřetná? Prostě bude se tvářit, že inflace není. To je jednoduchý. Že inflace neexistuje, respektive nejsou tady žádný důvody. Že jak jednou přišla, tak zase odejde. Zvyšování úrokových sazeb nemá žádný smysl. To je jedna ekonomická teorie, kterou prosazuje Aleš Michl. Lze očekávat, že až se stane to, co stát se má, což znamená, prezident Zeman jmenuje další 3 členy bankovní rady, tak se poměr sil změní a Česká národní banka se může chovat neobezřetně. To znamená snižovat úrokové sazby, na inflaci nereagovat. Teď je jedna velká otázka. Jestli Aleš Michl se bude chovat stejně, jako se choval Jiří Rusnok. Víte jak? Jiří Rusnok byl do čela České národní banky jmenován proto, že kámoš Miloše Zemana. Posloužil mu jako mouřenín v té úřednické vládě, která byla po Nečasovo pádu. Jo? Posloužil mu jako mouřenín a za odměnu dostal funkci guvernéra České národní banky. Jenže Jiří Rusnok prezidenta Zemana hluboce zklamal. Zklamal ho proto, že vážnost úřadu guvernéra České národní banky zachoval a vyměnil ho za přátelství s Milošem Zemanem. Proto Jiří Rusnok není kandidátem na prezidenta pro Miloše Zemana. Je to člověk, který odchází z čela České národní banky a ať se živí a dělá si, co chce. Prezident Zeman už s tím nechce mít nic společného. Aleš Michl v tuto chvíli nepochybně byl jmenován proto, že je kámoš Miloše Zemana, že ho tam tlačil Andrej Babiš, že souzní z názory Miloše Zemana na to, že jak inflace přišla, tak zase odejde. Mimochodem, to jsou názory i Aleny Schillerové a Andreje Babiše. Inflace sem přišla, způsobili ji někde v Německu a v Rusku a na Ukrajině a tak. A jednoho dne zase odejde a něco proti ní dělat je úplně kontraproduktivní. To je prostě úplně zbytečná věc. Počkáme, dáme si ruce takhle a počkáme, jak to dopadne. Ono to nějak jako dopadne. Jo. Jestli Aleš Michl se zachová stejně jako Jiří Rusnok, no tak Miloše Zemana zklame. Já se obávám ale, že ne. Že Aleš Michl je skutečně solitér, lze očekávat, že už mají spolu domluvený ty noví členy bankovní rady České národní banky a pak se začnou dít věci. Trhy to nebudou nést dobře a dojde k dalšímu oslabení. Pravděpodobně se zvýší inflační tlaky, ale to je jedno. To je otázka na Českou národní banku. Já nejsem tady od toho, abych je soudil, já jsem od toho, abych upozorňoval na rizika. A v čem jsou? No, ty rizika jsou v tom, že prezident Zeman tam jmenuje do té bankovní rady svoje kamarády.
nějaký. Hovoří se o tom, že by to dokonce měli být zaměstnanci zprávy Pražského radu, respektive kanceláře prezidenta republiky. Hovoří se o tom, že by do křesla člena bankovní rady České národní banky měl sednout třeba Vladimír Kruliš, což je protokolář a bývalý partner nebo přítel dcery Miloše Zemana. Hovoří se o takovýchhle jménech. On totiž, Miloš Zeman, moc dobře ví, že Česká národní banka, pokud je nezávislá, tak není silným politickým hráčem. Ale je to nesmírně silná instituce, která má zásadně může ovlivnit hospodářský život. Kurz české koruny, výdaje státu může ovlivnit ekonomiku podstatně víc než samotný ministr financí. Guvernér České národní banky je pozice na úrovni premiéra. A Miloš Zeman má tuhle instituci v hrsti. Do konce svého funkčního období může jmenovat 3 nový členy bankovní rady. Může tam taky potvrdit ty, kteří už tam jsou, ale oni mu teď prokázali, že vážnost toho úřadu si uvědomují. A přesto, že než tam nastoupili, tak prezidentu Zemanovi políbili obrazně prsten, tak se na to vykašlali a dělali správnou věc. Miloš Zeman ví, že má poslední možnost zásadním způsobem ovlivnit chod České republiky, a to prostřednictvím jmenováním členů bankovní rady. Já jsem přesvědčený o tom, že si to nenechá ujít. On moc dobře ví, že Česká národní banka může rozhodnout o bilionech korun. O bilionech korun, o kurzu, a to je nesmírně mocná instituce. Ne o bilionech výdajů, ale svými rozhodnutími může ovlivnit tok bilionů korun. Může ovlivnit inflaci, může ovlivnit kurz, může ovlivnit v podstatě všechno. A udělá to takto, za zavřenými dveřmi České národní bance v Praze v ulici Na Příkopě. Takhle to je. Víte, ministr financí, než si získá podporu pro státní rozpočet na jenom na jeden rok, tak musí jít do vlády. Pak ta vláda musí jít s návrhem do parlamentu. Musí to projednávat s opozicí, získávat proto podporu. To je složitá věc. Česká národní banka může rozhodnout jednoduchým lusknutím prstu nebo kliknutím myši na počítači. A ty členové bankovní rady jsou jmenováni prezidentem bez ohledu na to, kdo si co myslí. Prezident republiky si tam v uvozovkách může posadit, nechci ho urazit, ale Vladimíra Kruliše, a on to udělá. Já bych se na to připravoval. To je totiž další povahová vlastnost prezidenta republiky. Kde může být škodolibý, kde může nějakým způsobem zanechat svůj otisk, tak to udělá. A já si myslím, že se máme na co těšit v té případě České národní banky. Zatím se Miloš Zeman choval při jmenování těch funkcionářů České národní banky normálně. Jmenoval tam opravdu ekonomy, kteří nakonec se mu vymkli ze sevření, dá se říci. Jo, on je tam dal sevřené mocnými pažemi Martina Nejedlého a oni se mu vysmekli a dělali svoji práci. Tahle ta doba jako končí. Jo, to. Teď se máme na co těšit. Tak, to byl první komentář. A druhý komentář, abych Miloše Zemana jenom nekritizoval, dneska rozhodl, že 103 Čechů, který o to žádali, může vstoupit do ukrajinské armády, což je od něj hezký. Takhle, to je od něj hezký, že nebudou trestně stíháni 103 Čechů, který o to požádali. To číslo je docela zajímavý, protože se očekávalo, že to budou vysoké stovky, možná tisíce lidí. Teď je to 103 Čechů. Nevím, jestli Miloš Zeman nějakou žádost zamítl nebo podobně, to netuším, ale to 103 Čechů. A potvrdil nějakou přízeň Ukrajině, dá se říci. A já znova jenom opakuju, protože opakování je matka moudrosti, že je to jenom na voko. Jo. Že to je opravdu jenom na voko. Že to hluboké zklamání z Vladimíra Putina ho teď vede ke krokům, který by jeho okolí nikdy neudělalo. Martin Nejedlý, šéf poradců prezidenta republiky, je skutečným prezidentem, který dlouhodobě určoval chod kanceláře prezidenta republiky a zahraniční politiku, kam prezident pojede a kam prezident nepojede. U Martina Nejedlého se to určitě nezměnilo, ty preference, to určitě ne. U Miloše Zemana je tam fáze mírného naštvání.
U Martina Nejedlého je tam fáze naštvání, že z toho není tolik peněz, jako očekával. A protože Miloš Zeman se nezbavil Martina Nejedlého a Vratislava Mináře, a o Vratislavu Minářovi na rozdíl od jiných médií takřka nehovořím, protože skutečným kancléřem a skutečným prezidentem je Martin Nejedlý. Vratislav Minář je sice formálně kancléřem, ale ve skutečnosti je to poskok Martina Nejedlého. A ve funkci jenom proto, že v rámci jeho pravomocí Martina Nejedlého bylo rozhodnuto, že mediální a politickou nepřízeň bude snášet Vratislav Minář. Tak on to snáší, protože to k té funkci patří. A těchto lidí se Miloš Zeman nezbavil a nikdy nezbaví. Takže ta otočka je jenom na oko a každý den můžeme vidět další a další důkazy. Viz nejmenování Michala Koudelky do generálské hodnosti. To nezasluhuje nic jiného než opovržení. On prý údajně nebyl 7x jmenován proto, nebo 6x jmenován proto, že nadává Rusům. Teď nebyl jmenován po 7. proto, že nevíme. Protože prostě je to Michal Koudelka. A teď úplně vážně, mě to lidsky vůči prezidentovi líto. Jo, když se dívám na ty záběry z oslav konce války na Vítkově, kde on prostě není schopen poslouchat ani 5 minut projev předsedy vlády, protože prostě je fyzicky na tom tak, že je to pro ně nesmírně vyčerpávající, tak je mi to hrozně líto. Tyhle ty obrázky jako obletěly republiku a já jenom říkám, prosím vás, je to starý nemocný muž, který si nikdy nepřizná, že už nemá sílu odpovědně vykonávat svůj mandát. Prezident není schopen 5 minut poslouchat předsedu vlády, aniž by to nebylo doprovázeno příznaky naprostého fyzického vyčerpání. To musíme přeci vidět. Viceprezident republiky pohybuje na vozíku, tak je naprosto fyzicky vyčerpán. To není urážka prezidenta, to je prostě holý fakt. Je naprosto zřetelné, že ty zásadní rozhodnutí nedělá sám. A prezident skutečně je na pokraji sil. Dneska oznámili, že nepojede do Terezína prostě proto, že prý nemá čas. Přeci víme, že prezident republiky žádné schůzky nemá. Přeci víme, že naprosto většinu času dlí v lánech. A tyhle ty ceremoniální věci, kterých se zúčastní, jsou pro něj nesmírně fyzicky vyčerpávající. To znamená, i ta cesta do Terezína je pro něj velmi, velmi vyčerpávající. A v tomto stavu za prezidenta rozhoduje jeho okolí, on to pravděpodobně podepisuje. Je to naprosto unikátní situace, kdy zásadní jednání nevede prezident, ale jeho okolí, o kterém v podstatě vůbec nic nevíme, nebo vlastně bohužel víme. A mě vadí, že médiím a politikům je to v zásadě úplně jedno. Já jenom budu doufat, že to, že se spoléhají, že se nic zásadního nestane a prezident takto v tomto stavu dovládne ještě těch 10 nebo 11 měsíců, kdy na Hradě bude pravda a že se nic zásadního nestane. Protože pokud se něco zásadního stane, třeba v České národní bance, že to bude obetonovaná, opevněná instituce přátel Miloše Zemana, tak mi nezbyde, než říkat, já jsem vám to říkal.